Potom sedě na mramoru ustal Havranov rozhovoru jako duše v jedno slovo samotářsky zabrané. Až jsem si řekl v duchu, takže nedošlo mu to až k sluchu. Věřím pevně napřed duchu, osud často okrad mne. Jak mé naděje i on se kránu odtud vykradne. Však Havran dí už víckrát ne. Vždycky takové pošetilé, když lidi chtěli, aby po nich něco zůstalo, proč by po nich mělo něco zůstávat, dokud žili, měli se starat, říkával jsem si. A najednou jsem pošetilý. Zmrzuté zimy se nám pod sluncem ve znaku Yorků klube krásné léto. A mraky, co tak stínili náš dům, zapadly v moři. Čela nám teď zdobí vítězné věnce. Z otlučené zbraně je trofej na zdi, z drsných alarmů večírky s tancem a řev pochodu stich v něžný rytmus. Válečníkovi vymizel z tváře hněv, a místo, aby na obrněném koni výjížděl strašnému nepříteli nahnat strach, čile se vrtí v dámském pokojíčku, kde loutna dráždí choutky. Ale já? Ach, promiňte, nevíte se rušit. Jo, potřeboval jsem s tebou mluvit, nemohl bys si zůstat. Možná, že by to šlo hned. Bereniko, prosím vás. Nezlobte se, Aureliane. Naschledanou. Je taková mírná, že? Co chceš? Nejdříve se posaď a přestaň se vztekat. To k ničemu není. Co je s Blanchettou? No, co by s ní bylo, je trochu hysterická. Odpoledne přijede Lucien, říkala ti to Berenika? Ne. Jaký Lucien? Neříkala, to jsem si mohl myslet. Její muž, kamaráde, její muž. Ale o tom jsem s tebou nechtěl mluvit. Jde o ten tvůj statek. Po mé pravici sedí jeden z nejmladších členů společnosti, pan Ajšem. Řekněte mi, prosím, pane Ajšeme, na který obor jste se zaměřil vy? Bože, já vždycky nepřestávám žasnout. Jak vy, televizní spíkři, dokážete, aniž o věci kolikrát něco víte, čímž bych vás samozřejmě nechtěl urazit, jak prostě dokážete položit otázku? Ano. Co položit? Přece všichni víme, že takovou otázku je třeba nejdříve jaksi promyslet. Ano. Pak formulovat a nakonec teprve vyslovit, že ano. Tím chci říci, ale vlastně chci vaší otázce složit hold. Ano. Protože se domnívám, že tato vaše otázka, možná, že výjimečně, ale já věřím, že vždycky, se nejenom dotkla, ale přímo zasáhla do černého meritum věci, ano.
Nikdo nikdy neví, jak co je doopravdy. Je tu jediná možnost. Ale to je má věc. Má a boží. V Korintě se ví všecko, že? Téměř všecko. Nevážím si příliš sám sebe. Váží si vás celé Řecko. To je od Řecka hezké, bohužel to nemění nic na věci. Prodlužený dům, žena na mořské výšce, zelí není nakrouháno, čemuž ovšem nemusíte rozumět. Ale na světě už jsou i nerozumné činy. A odmítnout 3 talenty stříbra patří mezi ně. Zachovat si zbytek sebeúcty není nerozumné. Paní Vlčice, netvařte se, že znáte mé myšlenky. Neznáte je. Trochu přece jenom, ano. Vsadila jsem se s Korinťany, že nepřijmete. Vy jste se vsadila? Mm. A proč jste na sebe vzala to nevděčné poslání, o kterém jste přesvědčena, že bude odmítnuto? Protože jsem si jistá, že přijmete. Takže vy jste se vsadila, že nepřijmu? Mm. A jste si jista, že nakonec přijmu? No, to je zajímavé. Koupila jste snad tenhle dům, nepodplatila jste dokonce hebe? Ne, nic takového, ale jsem přesvědčena, že přece jenom tak trochu znám vaše myšlení. Tak, a jste přesvědčena, že to myšlení je konec konců jednoduché? Ano, svým způsobem ano. Ano. A že směřuje jenom k jednomu cíli, a to je úspěch? I tak se to dá říct. Ben. Já dobře vím, že zrakem svým má paní Rostomilá by vrajský klín, jenž nemá s tím, mě opět navrátila. Leč k bláhovým se přiřadím, jichž prosba marná byla. Smířen se s tím, že nadějí smrt navždy odzvonila. Srdce, nesoucí tíž, hrci mi, co učiníš, kam obrátíš své kroky, když náhle se ujistíš, že neníš, kdo chtěl by k tobě blíž. Pak na nejvíš při říci smíš, běda, má těžký kříž. Ty velmi dobře víš, že budeš padat níž v podzemní říč, až narazíš na bezcitnosti mříč. Než skonáš, zvíš, ač tomu nevěříš, že ukončíš bědnou pouť, spíš než lásku objevíš. A tam se dovrší největší bolest, jakou jsem znal. Jen pláč jí konejší. Ale. Kdysi, je to pravda, už 630 let si nebyla tak úzkostlivá. Dokonce si myslím, že si vlastním lžím dokázala i uvěřit a zachovat si přitom pohled nevinných, přepravdivých očí. Očí Antigony, Elektry. Očí Penelope. Nebyla jsem kněžka. A to je rozdíl. Nevím. Nevěřím, že by se Clio bála bou? Chcem volný odchod a obejde se to bez krve. A koně. Volný odchod a koně, no.
Když my potřebujeme ty tři lupiče, je to málo na 15 let zlodějiny, ale je to víc než nic. Tři vyselce pro pana královského hejtmana. Přikni z toho okna, to neboj se, nic ti neudělají. Máš mě to zprávu? Chceš mít přece svatbu, ne? Kdyby nikoho, tak ženicha stihnem. Rád bych vám pověděl takový příběh, pánové, takový obyčejný žoldnerský příběh. Nemáš ty moc řeči zajít? Jen ať vypráví, my máme čas. Pan Mátová správně předpokládá, že se někdo zvenčí zase přijde zeptat, cože se nejde k modré rokli, že? Kdyby nějaký blbec na kopci neměl mokré dříví, už jste byli přece dávno na cestě. A nikdy byste nepřišli na ten skvělý nápad smíření Drslavy a Prámu za tak levnou cenu, za tři neznámé chlapy dobře pověšené. Všechno se tím vyřeší a v kraji bude klid. Opravdu moc žvaní zajít. Každé slovo dobré, svatý muži, každé slovo dobré, protože plyne čas, jak by tady řekl pan Mátoha, on už je ovšem starší člověk, takže nemůže mít sluch jako rys. A mladý pán z Drslavy, který jistě sluch má a pokládá nejspíš to troubení rohu za jásání andělských kůrů nad smířením dvou rodů a nad slavnou svatbou, která bude následovat. Ale ve skutečnosti hlas volských rohů nepatří andělům, ale žoldnéřům. A královským žoldnéřům tentokrát. Takže pětka by udělala nejlíp, kdyby křikla z okna otvírejte bránu. Přijíždí král! Král! Ženy tu nemají zvláštní oddělení, nejsme také v kostele, ale v koupelně. Aby nedošlo k nesrovnalostem, které by nás později zdržovaly, odložte všechny cennosti do skříně, po koupeli si je vyzvednete. S personálem, prosím, o ničem nehovořte. Abych nezapomněl, právě jsem se dozvěděl, že s námi už odtud pojede švýcarský lékař, který je také guvernérem Mezinárodního červeného kříže. Jeho letadlo právě přistává na zdejším letišti. Je opravdu nutné postoupit tuto dezinfekci. Říkal jste, že budeme ráno ve Švýcarsku. Je přeci ještě ráno. Není víc než 7 hodin. A čím dřív začneme, tím dřív také skončíme. Trochu hygieny nikdy neškodí, že? Já sám jsem se po návratu odebral do ubytovny a pořádně jsem se vykoupal. Někdy je, pánové, taková koupel to jediné, co člověku zbývá. Necháme mezi tím přežehlit vaše oděvy, ano. Nehodí se, abyste přijeli celý pomačkaní. Jdu zařídit vaše poslední věci. Kdyby se tě někdo ptal, kam krajem jít, když stromy květem pláčí a slunce kolem zanechává žal a vrství je na slabá křídla ptačí, pak řekni mu, ať se své výšky sestoupí mezi bosé pampelišky. Pak řekni mu, že žalu škoda není, že z každé prvosinky utrpení se zítra krásného cos zrodí. Tyhle jednoduché veršíky jsem říkal jako kluk v nějakém školním recitačním pásmu. Už se nepamatuji, kdo je napsal, snad jsem to ani tehdy nevěděl a nevím to dodnes. Ale ty verše se mi asi usadily v hlavě proto, aby se mohly už mockrát ozvat potichu i nahlas, když to bylo zapotřebí. Čí pravda? Jaká pravda? Pravda tohoto koncilu to není. Je snad více pravd?
má snad koncil říci, ano, jsme možná hlupáci, běžte a hlásejte, že koncil jsou omylní lidé, to by pak neplatilo nic, Pojo. Pak jsem zvolával zbytečně světská a církevní knížata do konstancie. Pak by se jí námořní lupičeň se stal papeže mohl odvolávat, že jeho sesazení je dílem bloudících a omylných lidí. Já jsem nepřišel do konstancie hájit kacíře. Byť i to byli skvělí filozofové, jimž se obdivuji. Přišel jsem odstranit papežské schizma a obnovit jednotu církve. A to mohu leda s koncilem a proti kacířům, i kdybych stokrát pohrdal takovými členy koncilu, kteří teď sedí vedle. Pochop to, Bojo. Pochop to aspoň ty. Záleží mi na tom. Teď budeme řechtat. Řechtat? Myslíte jako koničci? Správně, Laura, ano. Jako koně. Tak ano. A zkusíme to společně, ano. Pro boha, Rudolfe, proč děláme takové nesmysly? Přece hlava stát. To není takový nesmysl, Laura. Za odměnu možná uvidíme své budoucí dítě. Opravdu? Ano. To jsem tedy velice zvědavá. Tak, prosím. Prosím. Podívejte se. Naše dítě. Ale Vávru si nevezmu. A Francka? Tého žebráka bys chcela? Však jsem neřekla, že chcu. Ale chodí za tebou, myslíš, že to nevím? Myslíš, že jsou slepé a hluché? Však už tému bude konec. Ať si hledá žebrotu a neleze na půlán. Vávru si vezmeš. Takové statek. Takové mlén. Kam dáváš rozum, děvčico? Kam zdala oči? No víte, dělejte si, co chcete, ale mlč! Tak budeš dělat, jak já poročím. Navčil si jdi. Zpropadený děvčisko. Máma taky tak dělala. A dnes je jako hodina. Vaše češství je romantické. Nepřišlo vám někdy, že je to vlastně falešný sentiment? Patříte modernímu věku? Poznala jste svět? Právě, že poznala, plukovníku. A proto vím, co je domov. V Čechách o váš talent nestáli. Nebýt německého císaře, kde byste dnes byla. Vaše velká duše by se nevešla do malé země. A izolace?
Ta vede jenom k zatrpklosti a průměru. Českým vlastenčením se víc ztrácí, než získává. Komu v duši znějí písně, tomu vlastní celý svět. Rozhodnutí záleží jenom na vás, madam. Dovolte, abych se poroučil. My dva jsme vyděděný, uvědomuješ si to? Ty vlastně nemusíš mít strach. Když budeš chtít, najdu ti ženu, že ti dá na poprvé trojčata. Tři dědické podíly jedním vrahem. Když já ji mám rád. Tak se to u nerudných nedělá. Když se někdo jmenuje Achilles, Hektor, Patrokles a Paris, tak si nemůže vzít růženku nebo kaličku. Když já ji mám opravdu rád. To všem. Když máš opravdu rád, tak se to pak dělá ještě jinak. To se ta dcera vezme k nerudným za služku. Nejdřív se jí ovšem podívají na zuby, protože když je služka nemocná, tak to platí nemocenská, a když jí bolejí zuby, tak to platí zaměstnavatel. A když jsou zuby dobrý, tak ta holka vynáší u nerudných nočníky a pere špinavý prádlo. A mladý pan Nerudný už časem přijde sám na to, že tu služku vlastně nemá opravdu rád. Prase! Jen si posluš. Ne, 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 ne. Co bylo, bylo, o tom už ani muk. Za těch pár hodin od té události jsem tolik promyslel, tolik procítil, že bych snad byl schopen potomkům propoučení napsat celý traktát o tom, jak se má žít. Zbohem. Jde tu všichni zdraví. Děkuji za příjemnou společnost. Vážím si vašich názorů, vašich zájmů, vzletů. Ale dovolte starci, aby pár slov na rozloučenou uzavřel skromnou poznámkou. Musí se, dámy a pánové, pracovat. Ano, musí se pracovat. Hodně štěstí. Prosím asistenty, kamer, mikrofonisty, rekvizitáře a pana Adamíru do studia 5. Děkuju. Myslíš, že to vůbec je? Co? Udržet pozornost jenom ve dvou v jednom pokoji. Abych ti pravdu řekl, já si myslím, že to nejde. No, tak to jsi mi pomohl. Ale počkej, co nejde, se má zkoušet. Ne? Tak pojďte přijde. Ne, nikam nechoď. Tak, lapku. Moment, moment, ještě svíce. A můžeme jet? Španělé v Praze, 1-1 poprvé. Chtěl bych s vámi mluvit o samotě. Nezdá se vám to divné? Všecko v Praze se mi zdá divné. A to už 20 let. Češi jsou divní, císař je divný. Jeden štyrský hvězdár donedávna ještě s jedním Dánem zkoumají hvězdy, jako by to byly právě jenom hvězdy a nikoli příbytek boží. Jeden uherský doktor pitvá lidi. Nejspíš hledá duši, ačkoliv duše je majetek boží. Nějaký Holanďan prý vymýšlí člun, který by mohl plout pod vodou.
K čemu je dobré plout pod vodou? Nikdo neví. A to nemluvím o těch Skotech a Angličanech, co vyrábějí zlato, a Italech a Řecích, co vyřezávají ze slonoviny bezbožné prasečinky. Máte krásného ukřižovaného. Bílá hora přišla. Za 17 let. A ten můj pošetilec jako by to byl cítil. Snažil se tomu zabránit. No. Po svém, tak jak. On tomu rozuměl. A ono to nešlo. Ale on to zkoušel. Sami. Jen měsíc, jenž sestoupil z hor, teď ve vodě stojí po kolena. Vždycky milovat budu pohled tvých přivřených očí a křehkost tvých údů. Ač sama snem, ty jsi jediná mezi mořem a nebem skutečná pevnina, po které jdou mé ruce a mé ty. A konce nedojdou.